No já právě chtěl vidět tohle, tu prasečinu, co jsem tam předvedl. Tak co to máš, jak ti radí, jde to? Jde to, je to dobrý. A jezdíš podle jeho rad? Musím, jinak to nejde. Zatím chybu neudělal, tak jsem ty neudělal ani do konce rady. A teď nezlobíš ho? No, zastřípal to v Láživicích, ale jsem dobrý. Tomáši, máš to dobře načtený tady ty tratě? No jako načtený relativně dobře ty dvě poslední, ale ta první ta je neznámá úplně, no. To jde poprvý a jde to ale. Rozčiluješ se na Tomáše, nebo nebyl důvod zatím? No zatím nebyl důvod, no jako to upřímně do toho stouku, to bylo jako, bylo to v pohodě, udělali jsme to, ještě nebyl důvod, no. Tak díky, a držím palce. Honzo, včera si kluky chválil, že moc nehuntujou auto, jak je to dneska, jak je reál. Super pohoda, trošku teda ty brzdy, ale to se všechno podá, to se všechno ukáže a jinak je to super. Tomáš Vinduška, Tomáš Votava, vůz Škoda 130. Takže potrv pro skidu H2, prvé, druhé a třetí místo. Tak kluci, já myslím, že líp to dopadnout nemohlo, co? Šťastný? Naprosto. No úplně. No, takže příští rok budete obhajovat titul, bude to těžký? Já myslím, že 100%. No, to bude těžší než těžší. Kamera mala.